Vítejte v exkluzivním 50-milionovém počítačovém klubu, místě, kde jsou ty nejmodernější technologie a vše, co si jen dokážete představit. Právě něco takového jsem dneska navštívil a zjistil jsem, jestli to doopravdy stojí za to nebo ne. Dneska je tady totiž velké porovnání dvou velkých známých pražských herních klubech, které jsem tady jenom mohl dohledat. Protože dneska porovnáme ten nejlevnější a ten nejdražší videoherní klub, který je jenom v České republice, nebo respektive co máme tady v Praze. Máme tady první lokaci, co už máme takhle Playzone Vodafone arénu a pojďme rovnou dovnitř. Nacházíme se na Chodově mimochodem, Praha Chodov, to všichni známe. Tady si mimochodem kupují lidi vstupy a půjdeme se rovnou koupit. Tak dojdem. Cílem dnešní skromný návštěvy tady bude zjistit, jaká je vlastně kvalita herních místností, všech periferií, které tady nabízí, jaký je tady vlastně servis a hlavně jak dobrý tady mají chálky. Tak jak vidíte, tak jsme se úspěšně přihlásili. Koupil jsem si teda hodinový vstup, mají tady normálně různý tarify, máte tady normálně i virtuální realitu, prostě různý závodní simulátory, jak tady vidíte. To tady ale asi jakoby na okrasu a některé lidi to tady používají. Nás ale nejvíc zajímá počítačové místnosti. Jak tady vidíte, tak tady jsou místnosti, kde jsou PS5-ky, tady máme velkou obří místnost, kde proběhají například různé akce, když je například Playzone finále, Fall nebo Winter, to je jedno, tak se tady sedí právě pro hráči, když probíhá nějaká akce, můžete si tady taky zaregistrovat, zarezervovat stůl. Je tady ale i bistro, k tomu se ale podíváme hned za chviličku. Tady všude na stranách vidíte prostě herní místnosti. Na to, že to je teda ten nejlevnější klub, který právě dneska v videu bude, tak si myslím, že to je docela pohodička, zaplatili jsme mimochodem 79 Kč na hodinu. Pán mi teda řekl, že tam mám právě ještě 20 korun a asi to zakempíme tady, kámo. Tady vypadá, že nikdo není. Klasicky koukáme, jestli tam někdo je. Vypadá to, že tady nikdo není, že mi se tady ta místnost nelíbí, takže jdeme dál. Davis místnost. Se vidíte, tak tady jsou různé místnosti, kde jsou různé periferie, ať už například ten Davis, který ho všichni asi plně znáte, bývalý profesionální slovenský hráč. No a my to teda zakempíme tady na kraji jako totální krysáci. Vstupujeme do místnosti, tak si sem jdeme takzvaně sednout. Tak první dojmy musím říct, že jsou docela dost diskutabilní, jakoby ta myš a celkově ta klávesnice je taková hodně, nechci říct, že levná, ale prostě to píle jako docela, slyšíte to prostě to ťukání jako takový hodně plastový, jako ten dojem není úplně nejlepší. Co ještě můžu říct teda po periferii a vůbec jako židle a stůl, jaká je to kvalita? Stůl je docela dobrý, docela pevný, takže kdyby měl někdo nedojít, tak si k němu můžete bouchnout. Židle jsou ale takový, kámo, jako všelijaký. Působí to strašně jako, že bych to prostě hned zlomil. Nemluvě o tom, že se, když si lehnu, tak já se bojím, že spadnu ty vole normálně, takže to ani nebudeme radši zkoušet. Jsou tady normálně klasicky všechna periferie, ať už jsou to například sluchátka, monitor, že jo, klasicky klávesnice a myš. Jdeme to teda zkusit, tak z prvního pocitu, zase sluchátka působí strašně plastově, je to takový jako všelijaký, ale tak 80 korun. Za 80 korun, když si koupíte takhle hodinový vstup, tak si myslím, že to je docela pohoda, navíc ještě když máte takhle možnost vybrat z různý periferie, ať už to byl například ten Davis, nebo tady to ani nevím. Jak se to jmenuje, Auris, ty kokos nějakej. Zkusíme tady klasicky teda CS2, jak to tady běží. Tak podíváme se, jestli náhodou Martin Zury s váma nestreamuje, že by si s náma zahrál nějaký ten kompet a společně bychom tak nějak ohodnotili můj experience tady v klubu. Jak vidíme, tak Fred zrovna streamuje Faceitos, takže bohužel, zůstali jsme na to klasicky sami a Martine, ty se běž botovat. A jak vidíte, tak zapl jsem teda Steam tady a je tady nějaký týpek přihlášený. Vůbec teda nevím, jestli to je prostě profil tady Playzony, nebo tady nějaký borec hrál přede mnou, nicméně jdeme to teda zkusit zapnout. No tak jsem klasicky zapl teďkon CS2 a jak vidíte, tak tady někdo asi měl totální full tilt, 4 dny permanentní blokace, no permanentní 4 dny blokace. Borec to asi nevydržel, prostě opustil matchmaking, takže bude muset změnit účty. Vidíme teda, jestli vůbec půjde změnit účet na nějaký, kde teda není blokace, ale vy se koukejte teďko radši na to, jak se nemají otevírat nože v CS2. Ty vole, tak pojď, kámo, gol, prosím, ty vole. Musíme panu kámo zatá, už konečně v tom CSGOčku, vole, to je strašný. Jasně, že mi padne modrá, no nic, ale pokud i vy teda chcete mít aspoň nějakou šanci na normální nůž, tak vám doporučuji stránku Boosterland, kde ty šance jsou mnohonásobně větší, než tady v těstí CS2 trapný. Pojďme se rychle podívat teda, co to je za stránku. Tak jak vidíte, stránka Boosterland je case opening stránka, kde díky mi získáte 0,7 dolarů úplně zdarma a plus 15% bonus k depozitu, když zadáte kód Sigma. Pojďme se rovnou možná otevřít nějakou tu caseku, tady jak vidíte, tak máme tady 109 dolarů, není to nic jako velkýho, ale já si myslím, že to je docela dost pohoda. Máme tady case
já třeba tady ten type kryju. Jak vidíte, tak této stránka je mimochodem speciální v tom, že pokud si myslíte, že vám padne nějaký dobrý skin, můžete tady dát booster double, který vám právě dá dva skiny na místo jednoho klasického. A pojďme to otevřít, $69 to jedno otevření. A schválně, co nám padne za $69 oproti CS2, MK, Prince Stream, schválně kolik stojí, boom, ty kokos, kolik jsme zarobili. Dvě MK za 180, jedno otevření, kejska stála, myslím, že $69. Já si myslím, že to je docela dost dobrá stránka. Všichni se když tak běžte dolů podívat do popisku, kde budete mít ten promokód. Tak jak vidíte, tak jsme zapli momentálně CS-ko, musím vám říct moje první demy, protože to je fakt kámo příšerný. Ten zvuk v těch sluchátkách, já si přijdu, kdybych kámo byl v nějaký konzervě, že bych měl nějaký dvě konzervy na sobě, vole. Fakt ten zvuk nedoporučuje, je to takový divný. Pokud sem teda chcete jít, tak si určitě vemte svoji periferii, na kterou jste zvyklí. Naklikáme tady nějaký to Inferno, ať je to, ať ta Amerika za sebou takzvaně. Dáme go a pojďme se podívat, jaký bude Wingman. Oh, co mám s FPS-kama, je to vidět, hochu, nebo ne? Já si přijel, kdybych měl 50 FPS, jak je ten command, still show FPS, tak FPS-ka relativně v pohodě, skáče to kolem 200 a 300 FPS, ale jako fakt dojmy jsou takový všelijaký, já nevím, jestli to je vidět na tom záběru, ale fakt si přijel, kdybych měl 20 FPS, jako na to, FPS-ka jsou dobrý, ale to je ta hercovka těch, ty vole, máme kontakt? Pojď vojáku, pojď do mě! Bohužel, nešlo nic, Pablo nás likvidoval zase. Musím vám říct, že ta scénka je fakt strašná, jako i ta hercovka monitoru. Nevím, tady se to půjde změnit někde v nastavení. Jo, v nastavení jsem našel 60 Hz, tak to rychle přepneme. Možná to zlepšíme, možná budeme mít lepší zážitek ze hry, protože to jest to bylo fakt strašný. To jest to je mnohem lepší, to jest to myslím, že je vidět i na záběru, v kameře, jak je to krásně plynulý, ale pořád ta senzitivita se feeluje jako nějak divně, protože ta myš je taky jako všelijaká, nevím, jak je to senzor, asi optický předpokládám. No nicméně, co se týče pingu, jdeme se podívat, jaký tady máme ping. Ping je tady 37, jakoby internet mohl by být lepší. Nicméně, já si myslím, že můžeme zkusit možná zapojit svoji vlastní myš, protože to je fakt nehratelný, mimochodem všem doporučuji, teda kdo sem půjdete, nebo celkově do herních klubů, abyste si vzali svoji periferii ještě jednou, protože ty myše můžou být všelijaký a absolutně vám nemůže vyhovovat. Jo, když třeba sem půjdete s chábarama si zahrát nějaký turnaj nebo prostě jen tak jako za zábavou prostě přijít, tak budete radši opravdu, když vezmete svoji vlastní periferii. Tipsy mě pušou. Máme kontakt, bohužel jsme zase dostali. Kamo, ty sluchátka, to je tak strašný. Mě to strašně rýpuje z uši. Ty tichý zvuky neslyšíte vůbec v těch sluchátkách, ale ty hlasitý výbuchy granátů, střelbu, to kamo vám úplně drtí uši jak silní. Oba dva tam jsou, slyšíme tam oba. Jeden je minus, pojďte do mě, vole, pojď do mě, jedna v jedna. Já se tě nebojím, frajere, já se tě vůbec nebojím. Pojď, vole, do mě, vole. Já nevím, na jakém ranku to hraju. Ty vole. Viděli jste to chat? Viděli jste to? Frér odlítl, neměl šanci. Hello bro, can you hear me? Týpek mi řekl nice a teď mi ani nepoděkuje. No nic, což já si myslím, že jako ukázka to tady stačila, přece jenom 1-5, ale nechali jsme čuchnout nepřátelé, já si myslím, že to můžeme dát abandon, přece jenom, hele, máme jenom ban na půl hodiny, čekal jsem, že to bude 10 minut, stav 1-5, totální disaster. Ještě jednou, jestli se nemůžete jít, tak si určitě vemte svoji periferii, protože na takovouhle velkou klásnici si asi nezvyknete, pokud hrajete na takhle malý klásnici třeba bez numpadu, tak takovejhle gigant vám prostě nebude vyhovovat. Stejně tak jako ta myš, která je prostě velmi divná, nevím, kdo tady myslel postranit tlačítka takhle na pravý straně, když si to pořád mačka. Stejně taky ty sluchátka, totální disaster a my se jdeme podívat na vlastně servis celého toho z toho prostoru. Tak jsme klasicky dohráli, zase máme žezlička, ale ještě předtím, než odejdeme, tak jdeme zkusit, jaký tady máme těsnění zvuku. 3, 2, 1. Aaaa! No nic, tak jdeme. Tak jdeme se podívat teda, jaký tady mají vlastně prostory, jak jste si mohli všimnout, tak kamo, tam bylo totální vedro, teď jsme vyšli. Tady je krásný chládek, mimochodem venku je 30 stupňů, 5. září to natáčíme, venku 30 stupňů, fakt šílený. Tak tady klasicky bordel musí být, tady místnosti, týpci tady sedějí, chillujou, hrajou si videohry, že jo. Tak máme tady takzvaně, pojďme si podívat, jaký jsou tady záchody. Máme tady takzvaně přebalovnu nebo umývání rukou, takzvaně, kdybyste jako si mysleli, že tady prostě frajeři nedržou hygienu, tak si, jak vidíte, tak i v levném klubu dodržou hygienu. Tady z toho místo předpokládám, že je prostě jenom na utírání rukou, protože přeci jenom prostě, když šáte někde v klubu na kájasnici, tak to úplně není lepší. A tady jsou ženy, tam nepůjdeme, že jo, to prostě tam se nemůže, jdeme se pojedeme na muže. Tak záchody mají velmi dobrý, doufám, že někdo nejde, teď to je hodně trapný. Záchody, kámo, já si myslím, že docela pohoda, jako takovej standard prostě, že jo, v Praze, jako není to nic strašného. Takzvaně reference, že jdete položit káko na bomb plant A nebo bomb
mám plán B, jdeme se podívat, jestli tady náhodou nikdo není teďko. A dobrý, tak tady nikdo není, tak tady pisuáry, jdeme vyzkoušet, jaký to tady je. Tak, když se jdeme teda takhle projít, tak tady je takzvaně místnost virtuální reality. Pokud byste si chtěli zahrát virtuální realitu, tak tady máte počítač, headset virtuální, tady vám to všechno nastaví. Já si myslím, že to tady dneska zkoušet ani nemusíme. Tady je klasicky další místnost a tady se vracíme zpátky mezi lidi a je tady nějak moc lidí, kámo, to jsem opravdu nečekal. Já jsem se teda chtěl tady ještě zkusit nějaký ty burgery, které jsou prej hodně chválený tady. Mimochodem teď probíhá tipspot. A tak, no ale asi, nevím jestli, asi to půjdeme zkusit, no tady objednáme nějaký ty burgery. Menu mimochodem teďko můžete vidět takhle na obrazovce, já si myslím, že ty ceny nejsou úplně strašný. To si dáme teda, nějaký ty burgery, já si předpokládám, vidět nějaký burgrosák a ozveme se vám, až budeme jíst burgrosáky. Tak mimochodem, jak se vidět, tak tady probíhají různý akce, ať už například ta lanka, jak jsem zmiňoval, nebo tady ty Pokémony, já nevím vůbec, to je, jak se hrajou kupy Pokémony, ale tak to jsou malé věci. A jak vidíte, tak tady nás vyhodili takzvané split zóny, že tam nemají místo. Klasicky holky na nás koukají, že nějaká celebrita v kotory chodí. Jdeme zkusit teda ten burger sa. Jak vidíte, tak burger mě stál 240 korun. Já si myslím, že docela cajk, takzvaně. A jdeme ho zkusit. No jako beef burger, je tam jedna slanina, sýr, bacon, vole jsem z toho celý, vole od toho. Jako za 240 korun úplně nevím, ale tak jdeme zkusit, třeba mě překvapí. Kameramany mi se to úplně nevybrejnili, máme ubrousky, vole, ale chuťově není špatný. Já si myslím, že se dá, nevím, jestli úplně stojí ty peníze, ale pokud tam budete, tak se určitě zkuste. Dal bych tomu takzvaně 7 bodů z 10 a my se jdeme podívat na další lokaci. Takhle to byla klasicky první lokace Westfield Horror Playzone Arena, my se jdeme podívat na tu dražší, lepší lokaci. Tak jdete zpátky, máme druhou lokaci, jak vidíte, tak jsme v centru Prahy. Přiznám se, že jsem docela kuk, tak vidíte, tak máme takhle bílej outfit, protože tady to bude docela dražší, než jsme byli na Chodově. Jak vidíte, jsme tady, jak se tohle jmenuje, myslím, že obchodní dům mají nový, co se tady zrovna postavil, takže pojďme se podívat, je tam teď, myslím, že Levels, nebo nějak tak se to jmenuje, kameramane, koukni nahoru, máme tam nějaký letadlo, který vypadá takzvaně jak motýlosák, takže uvidíme, jaký to bude. Musím vám říct, ale že jsem se opravdu bál, že nás s kamerou dovnitř nepustí a že tady nebudeme vůbec moc natáčet. Naštěstí se ale zadařilo a uvnitř to bylo opravdu šílený. Tak jak vidíte, tak se tady nacházíme. Dostali jsme povolení, že můžeme natáčet, vidíte. To vizuálně to vypadá krásně, kámo, tady vole Spider-Man, vole nějaký, vole. Pán nás poslal teda, že můžeme jít na výtah, jakože že můžeme jít výtahem. Tady do třetího patra mám dojem, jako tady vidíte, tak tady, kámo, je toho hodně. My se nicméně teda jak totální frajerosáci půjdeme po schodech, protože zdravý životní styl prostě Sigmy musí prostě chodit po schodech. Je tady teda YouTube muzička, takže doufám, že nedostaneme žlutý dolar YouTube. Please no cancel. We want YouTube money. Please be friendly. Asi jenom můžeme udělat takovou prohlídku jako celého areálu, co se tady vůbec nachází. Tady je prostě chálec, takzvaný chálec. A vy se to pochopili, tak vlastně ten obchodní dům mají. Na mě působí jakože, že to je jak velký zábavní park, jo, kde prostě máte chálky, máte tady několik patra prostě zábavy. A no, je tady i Popeyes, tam se teda nebudeme podívat. My se jdeme rovno podívat do toho herního klubosáku. Ano. Musím říct, že to vypadá hodně sluze, když prostě tady chodím s tím černým kufrem, kámo, a kdybych tady měl, vole, takhle C4 už připravenou, no, to jsou malé věci, že ano. Doufám, že nás kámo nějak neprověří, vole, security, asi tady nějaký gorily. Tak, jsme teda ve třetím patře. Ty vole. Hoši, tak tady tohle, to je extrém. Wow. Tak, kdo teda nevěděl, doufám, že mě slyšel dobře, když tak, vole, se vám omlouvám všem za hlasitost. Kdo teda nevěděl, tak to je to. Není jenom PC herna, tady nejsou jenom počítačové hry, není tady jenom CSko. Tady úplně nezatryhardíte, kámo, s kámošima, pej si ty, vole, posypět LA. Tady máte, kámo, úplně všechno. Kameraman, podívej se na ten záběr. Tady to reálně vypadá jak nějakým totálním najetým kasínu, kámo, někde v Las Vegas, ty kokos. To byl právě jeden z důvodů, proč vlastně Maj dostal takovej hejt, když vyšel. Jsou tady arkádní hry, to si myslím, že dneska asi neskusím. Protože na to nemáme budget, takže jestli se vám líbí takový videa, tak dávajte lajky, dejte to kamarádům a budou vycházet takovýhle videí víc. A fakt doufám, že muzička nás, kámo, nějak jako nezabanuje, protože fakt chceme vidět to video. Tak jdeme zjistit, kámo, kam vlastně máme jít, protože já se úplně los, jsem tady poprvé. Tady nějaký hry, že jo, klasicky. Já si myslím, že můžeme pak natočit se Zurisem, pokud byste chtěli. Zurisi, jestli se na tohle video koukáš, tak určitě napiš do komentářů, jestli chceš vidět takový video. Mně už dochází hlas, kámo, já večer přijdu, vole, domů a budu totálně kuk, takže doufám, že tohle to oceníte lajkosákem ještě jednou. A ty vole, jsou tady všechny možné hry. Jak vidíte, je to totálně najetý. Kameramany ty samozřejmě natáčejí. Tady je tady ten bar.
Tady ten bar, který tady je, tak vypadá totálně jak z nějakého GTAčka, kámo, tam ještě chybí nějaký boreky, kámo, takhle vole tancující, no něco, jsou malé věci. To na YouTube nepatří samozřejmě, protože vám se omlouvám. Tady den z parket, kámo, to je to místo úplně ráj, what the fuck. Napište, když tady chcete vidět nějaký Hero Stream osák, kde budeme zkoušet všechny možné hry, které tady jsou. Dotancujeme si se Zurisem na parketu, já si myslím, že by to bylo hodně wild. A jdeme se podívat, no, tady jsou nějaký, kámo, auta, nebo co to je. Tam je karaoke teda, tam jsou karaoke místnosti toho, tam by se mohli někdy. Nevíme si úplně na YouTube, můžeme na stream to zkusit. Na druhé straně máte teda nějakou jídelnu, kde je prostě chálec. Kde jsou počítače, vole, nevím, kde jsem, vole, kde jsou počítače, já chci CSko, vole, nechci to jest ty arkády, vole. Sakra, no nic, jdeme. Tak tady v tomhle svém patře jsme asi nenašli, jak vidíte, žádný počítače, samý arkádový hračičky, ale to není pro správný chlapy. My hledáme počítače, my hledáme CSko, my si chceme zahrát CSko, tady nějaký NPCčka, no nic, to neřeš. Pokud tady to vypadá úplně jak nějaký stole, kámo, zase z kasína, vypadá to úplně najetě. Já doufám, že tady teda najdeme počítače, protože to je to hlavní, za čem jsme přišli. A našel jsem to, chat, našel jsem to a jedeme. Tak, tady už pánové hrajou a dámy CSko, to jsou chlapi, ty vole, pak kamerami nekoukej, CS dvojku hrajou, jedeme, chlapci, jedeme. Tak já se rovnou zeptat. Dobrý den, potřebovali jsme kartičku nějakou, tak jestli získám u vás, nebo jak to tady funguje. Tak asi ten základní, ten úplně první stačí a kartou to bude. Tak díky moc. Tak klasicky jsme získali svoji klubskou kartičku, vypadá to klasicky jak nějaká kámo kartička do kasína, ale tak to neřeš. Tak máme kartičku a jdeme se zeptat pána tady. Tak kartička a bude stačit hoďka teda asi no. A pak tam budou mít teda kredity, které pak můžu ještě použít tady na těch automatech, předpokládám. Super, super. Kdybych tam byl méně než hodinu, tak můžu normálně pak odejít, jakoby, nebo to. Kredity se strhly teda, jako i tak či tak. Jo. OK, asi úplně dozadu, jestli to půjde, no, někam. Ty vole, Fortnite tady jdu, chlapi, no nic. Jo. Tak jak vidíte, tak jsme na místě. Povedlo se nám teda dostat k počítači rovnou, takhle první dojem. Klávesnice ideálka, kámo, lehká. Sice není úplně, ten pocit je taky jako plastový, jako slyšíte ten cvakot. Počkat, takhle. Cvakot, ano. Není to nejlepší pad cvakot, ale je určitě rozhodně lepší než ta, který jsme hráli my. Měška tak je docela v pohodě, feel je docela dobře, senzitivita, podložka, prostorný místo hlavně, stůl, kámo, pevnej, sice teď bys tady úplně nemlátil tady prostě v nějakém level sprák, ty kokos, ale prostě feel je to fakt dobře, monitor taky skvělej. Z nějakého důvodu to tady máme v ukrajinštině, ale tak to neřeš, to prostě tady asi byli určití lidi. Tak pán nám tady prozradil, mimochodem velmi milý pán, asi jsem ho, přijde mi hodně povědomě, jako bych ho někde znal, ale to je jedno. Jak vidíte, tak tady ty počítače v pozadí, co jsou. Já jsem si původně myslel, že to je všechno jako okrasa, že prostě tady flexej na nás, že vole, můžu koupit 30 počítačů jen tak, jako abys neřekl, prostě jako pozadí. Ale zjistili jsme, že to je to všechno, jsou právě ty počítače fungují stejně s těma monitorama, že to je všechno propojený, neskutečný cable management, protože když se podíváte pod stůl, insane záběr, ano, tak tady není nic. Což jako kámo musel dát plně hodně práce. Nicméně, my se teda půjdeme zkusit zahrát Gamesku, SteelSeries sluchátka jedeme a jedeme no. Mimochodem židle, mám docela dost podobnou židli doma, SteelSeries Secret Lab židle, ten je ten polštář magnetický kámo, to je úplně život, to prostě nemá žádný obmotávání, ta židle je fakt kvalitní, není to to, co jsme měli v Playzone Aréně, zase když si lehneš, tak kámo máš úplnou pohodu, ochuta ještě lepší židle než to, co jsem měl normálně, to si užívám. Ty krásy, jako je fakt vidět ta cenová kategorie. Já jsem mimochodem říkal, kolik to tady stojí. Za kartičku jsme zaplatili, to je ta kartička, to jsme zaplatili 250 korun za nějaký balíček kreditu mimochodem. A teďkon, myslím, že to bylo 250 kreditů. A teďkon, abych tady mohl být jednu hodinu, tak jsem zaplatil 10 kreditů, který stály právě 125 korun. Takže jakoby jedna hodina tady stojí 125 korun. A jako musím vám říct, že se vám určitě doporučuji. Když se to je v centru Prahy, ale ta kvalita je fakt znát. Vidíte ty klávesnice, prostě sluchá. Všechno. Ty sluchátka tady nejsou nejlepší, nevím, jestli si tady můžete vzít svoji periferii, ale fakt ten feel je tady lepší. Sice tady si úplně nezahrajete fejsy, protože tady hraje hudba, jsou tady světla, všechno nemůžete si nastavit, ale i ten monitor je mega plynulý, všechno tady prostě feel je tak, jak má. My se napůjdeme zkusit zahrát zase kamaráde, protože je to free ukrajinštině. Jediný mínus je to, že to je v ukrajinštině a já jsem hodně rozjímal světě. Zkusíme tady nastavit full screen, zase klasicky 4:3, 240 Hz a jedeme. Monitory jsou teda 240 Hz, jak vidíte, není to to, co mám doma 360, nemají tady ani prime status, což je docela mínus, na to musí chlapáci zapracovat, když platíte 125 Kč na hodinu, kde není ani prime status, to je pak šílený. Tak nicméně, my teda zase naklikáme nějaký ty mapy, znáte to, memento taky tam dáme a jedeme zkusit zahrát nějakou gamesku. Jak v té ukrajinštině volen
najdu, vole, skok. Tady to úplně jiný nastavení, kam tady frér měl skok, vole, na myš nahoru. Hochu, chat, teda YouTube lidi, řekněte mi, kde je tady, kámo, skok v ukrajinštině. Stribnutý, ataka, nevím, hochu, to neřeš takový věci. No nic, tak ještě nemáme skok, takzvaně challenge bez skoku. Ty daj zle! OK, máme ho. Ochu, feel je to 100x líp, musím říct, že to feel je 100x líp než playzone, z nějakého důvodu. Nevím, jak je to možný, asi možná, jak je tady hodně místa. Podívejte se na ty FPS-ka. 400 loknutých FPS-ek na týhle nový mapě Memento. Ani se to nehne, ani se to nehne. Já si myslím, že totální kvalitka. Jdeme zkusit první kolo, hlavně, že můžeme střílet a běhat. To, že nemůžeme skákat, to už je vedlejší, že jo. Tak, tady proti, když máte gloky, máme kontakt nalevo. Týpek vystřelil, pojď se mnou, teammate je můj. Máme jednoho, týpci jsou full shock, já ještě taky. Počkej. Má jedno týme, pojď, běžíme. Bohužel, týme, kde je můj týme, týpek kole usnul, nemůžu skákat, jsem full shock. Dorašnou, víte co, dorašnou, je mi to jedno, jsem 1v1. No jo, ty vole, Avko to zahrál, 1v2 prostě. To je stejný, prostě to je jiný experience, než to bylo v Playzone. Já musím říct, že tady jsem pak odvařený z toho. Ne, že by Playzone byla špatná, přece jenom 79 korun na hodinu, co je docela v pohodě. Hlavně si tam teda brát svoje, jak se to jmenuje, myšku, vole, klávesnici, všechno si tam vemte sebou, ale tady to nemusíte brát sebou. Tady si vemte sebou kámen, nějaký sluchátka na zvuk, abyste neslyšeli. Jo, tak Fred mi dal prefire, no nic, tak to jsou malé věci. Tak máme tady první poslední kolik, vidíte, musíme to comeback, no, protože jinak to bude špatný, týpek dostal hlavink. Typek dostal hlavinku a bojí z něj najednou píknou. Jak ty, proč pak, kam asi, proč pak? Tak máme jednoho, máme bombu a musíme to zahrát, kam? 6-8, musíme to zahrát, kde je poslední? Vyhám tím moc pěstojí, vůbec se toho nebem, kde je? A sakra, co děláš? Ty vole, pojď. No nic, tak jsme bohužel prohráli naše utkání ve strašném stavu 6-9. Můj takzvaně kolega měl 0-12, ale taky to se stává. Někdo má prostě špatný hry a není schopný dát ani kill. Tak, to je to tak nějak, byste měli, co se týče CSka. Dal jsem quit, odhlásil jsem se. Jak hodnotím testu? To je ten prostor. Já si myslím, že krása, parádička. Komplet jako počítač, co se týče počítače, co se týče monitoru, všech periferií, židlí, TF, kámo, pecička. Jako to je, kdybych já si teď udělal svůj vlastní klub a měl bych tam prostě úplně všechno identický, kámo. Prostě klávesnice ideálka, myš ideálka, tady nějaký zajímavý postranní tlačítko. Mimochodem to vidím poprvé, takový tlačítko. Kdo to má takovou myš, tak dejte like na video. A je to zajímavý, no. Tak asi se půjdeme odhlásit, jestli to nějak půjde. Tak a pak máme tady dva hráče Counter-Strike, který jsem tady našel, který hrajou, který po těch kamerama nekoukají na jejich gameplay. Oni asi nekoukají na AFK, týpek, kámo, skáče v ohni, vůbec netuší, co se děje. Dostal pušnuto a tak, no. Ale jdeme se toho zeptat pána, jestli náhodou s námi nechce rozhovor. Jak se ti líbí tady z toho místa? Pojde. Jsi spokojený? Jo? A co máš rank v CSku? Kolik máš hodin v CSku? 5 hodin. Jsi úplně nový hráč. No. Vůbec netušíš, která je. No. Kamaráde, tak ty bys měl plně rád odberu AFK, hele, ten tě naučí hodně. Jste hodně štěstí, frére, nebudu tě obtěžovat, měj se krásně. Tak tohle jsou byli mimochodem místní hráči, doufám, že to nebylo moc trapný, protože... Tak no, jdeme dál. Tak, pardon, trošku jsem se nechal ujat tohle s tou hudbičkou. Jak vidíte, tak nám zbylo trošku kreditu na těstí kartě. Tím pádem můžeme zkusit zahrát tady nějaký arkádní hry. Doufám, že neřvu jak demenc. Viděl jsem tady tu zajímavou hru. Chci to zkusit, kámo, přiložit. 3 kredity stojí jedno zapnutí. Píše to nějaký error, attendant require. Nevím vůbec, co se děje, dáme to tam znova. Co děje? Ochu, tak jdeme to zkusit jenom, pardon. Zkusíme to jinam. Natáčení, teda načítání, pojď, schválně. A co je? Pokud dělej. Vůbec nevím, co se děje. Když pustil jsem poplach nějaký, no nevadí. Funguj. Tomu se nechce prostě. Znáte se tak dobrá hra, kdy můžete vyhrát miliony. Mimochodem, kdo tady neví, jak funguje ta arkádní hra, vy tady hrajete minihry, za který právě si získáváte tikety a ty tikety tradujete právě za nějaký věcičky. Můžete mít třeba mobil nebo plyšáci, prostě cokoliv. Jdeme to zkusit ještě jednou položit, protože to vůbec nevím, nefunguje, to jdeme dál. Tady je nějaký bowling, jak šedte sem, kámo, když jsem byl v arkádních hrách,
tak jsem bowling zkušel, byl jsem, kámo, totální smurf prostě. Představte si Sašu Simple, kdyby byl prostě v CS-ku, kámo, teda bowlingu, no nic. Asi dáme teda basket, zkusíme si basket a pak to asi jakoby to končíme. 4 kredity to stojí, jo? Máme myslím, že 10 kreditů posledních. A tady to funguje, takže připravte se na Kobe Bryanta. Počkejte, schodíme všechno. Test je klub mimochodem za 50 milionů, pojďme zkusit, co tady nabízí. Máme tady basketos, musíme hodit co nejvíc. No nic. Musíme hodit co nejvíc. A máme první. Máme druhý. A sakra, prvně dodžuje. No nevadí, máme třetí. Máme čtvrtý. A sakra, prvně. A sakra, no nic. Jej, vole, co vole, dá to, vole, zaber. No nic. Ale musíte tady rybnutý. To je na schvál udělaný tak, abyste mě mohli trefit co nejmí. Ty vole, prvně chcete. Dělej, apko, máme ještě jeden, tyho, apko, to smurfí, tři za sebou, nebude, dělej, apko, mám 10 sekund, 10, 9, dělej, apko, kámo, to co je, to je skriptutý, to nejde, kámo, máme dva, máme ještě jeden a máme poslední, a máme skóre 31, high skóre 230 a vyhráli jsme. Pouhých 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ty vole, hodně jsme vyhráli, ty vole, tak to jsem opravdu ale nečekal. A máme 31 tiketů, tak bereme to. Co si takzvaně koupíme za 31 tiketů? To vůbec ne, jdeme to zjistit. Tady dívka kam nalevo úplně bych jde znovu, ale radši kam na YouTube video, to nemůžete dělat takové věci. Festu hru si chcete hrát, tady jak hrajou, tak jdeme na to. Tady to vypadá, že už to funguje, čekajte, to stojí. Prosím, funguj, prosím, jedeme, let's go. Takže teď se koukejte všichni, jak se smurfí. Toto jsem hrál předtím už. Jdeme na to. Kameramane, koukej na to. První, druhý, full 100%, saka, jedeme. Třetí, čtvrtý, nemám šance, není šance, kámo, že bych prohrál. Není absolutně žádná šance. 42, 41, pojď, dáme full score. Tak, 39, 38. Ty vole, čumte na to, 100% čistota, a sakra, tady někdo má, vole, menší baráček, takzvaně. Ona hodí 32, 41, pojď, já to teď komisu, já jsem strašně věznervoznou, to vidí tady. Ona hodí 21, 26, strašně to misu, já to klačnu, já si to vůbec nebojím, já to klačnu. Dobrý, budu mlčet a budu teda víc hrát, takzvaně. 13 vole mi chybělo, 13 vole mi chybělo. Skválně, ale podívejte se, ta hra, pokud tady někdo budete, tak ta hra je fakt nejvíc broken na tikety, protože to skóre, jaké jsem měl, mi získal 37 tiketů, který teda nedostal z nějakého důvodu. Ano, děkujeme za 37 tiketů, který jsme vlastně ani nedostali. No nic, tak jsme dostali klasický scan, no nevadí. Tak máme teda nějaký tikety, vůbec teda nevím, co s nima, asi najdeme někoho, komu tyto tikety darujeme. Takže pokud jste tady, vy právě, kteří se koukáte na to video, teďko, tento moment, tak vám tady ty tikety daruji. Tak jak vidíte, tak jsem nalezl teda stroj, který žere všechny ty tikety, takže vlastně soutěž klasicky, dalo by se, že vlastně skémuju, že lidi a nikomu nedávám soutěžní, jakoby to, co vyhráli. A že je to strašně rychle, ty vole, ty vole, dobrý, ale avko herec, že jo, herec do chatu, herec do toho. A ano, sežralo mi to všechny tikety, pravděpodobně mám tady na této kartě všechny, takže tak. Jsem hoši a kluci, musíme někdy jít jako naplno vyzkoušet všechny atrakce, protože tady to je fakt šílený klub, který, kámo, nevím, jestli to nazvá vůbec klub, který právě stál asi několik milionů, pravděpodobně 50 milionů, byť to tak typo, ale tak to je takový čistý ohrad. Nicméně, pokud se vám tohle video líbilo, určitě ocením lajkos, odberos, jestli chcete vidět více takových videí. A jestli dáte 1000 lajků na tohle video, tak tady půjdeme se Zurisem, jeho editorem Arjevalem a uděláme tady totální rozruch. Takže dávej tam ten palec nahoru a vidíme se u dalšího videa.